Posaď se. Našípli se, posaď. Kupra, co by to přišlo, ty vole. Mám se tě tady co ptát, jsi takhle rychle neodpovědní. Tak co nový je u tebe? Tak... celkem něco. Nic se nestalo, furt stejný přítel. Furt stejný sračky. A nějaký problémy, jo, zřejmě? No. Vypadá to, že jo. Problémy máš nějaký životní? S prací? No, tak se na to furt jako hůře segra, jako. Ty máš segru? No. Vy jste dvě, segra a segra. No, jsme dvě, no. Vojčata? Ne, to tak není, ale... A máte problémy? No... A z toho mám hodnou do sešku, jo? Dneska mám problémy, kde kdo? Já mám taky problémy. Jo. No, máš asi, no. Mám problém s tebou, čo problém? No, máš se mnou problém. Mám? Tak už možná, jakože bych šla... jako pryčko. Se mnou můžeš prostě zbavit. Já se tě nemůžu zbavit. No, můžeš právě, no. Nemůžu. Nemůžeš. Ne, můžu. Takhle, vole, můžeš, nemůžu, vole. Můžu, ale nechci. No, třeba, já nevím, jestli chceš, nebo někdo zvaní, věř, prostě. Seš alkoholismus. Nazdár, ahoj. Já tě vidím, co jdu. Ahoj, co ty si. Tak co člověče, já tě neviděl, ty vole. Ale tak vidíme se, vy. Každý den se vidíme v podstatě. No ne, no tak teď, když je to venku, tak si o tom můžeme samozřejmě něco říct. Chodíme spolu ven. No, no. Teď už jo. Jak? Aha, já tě znám zvenku. Teď už jo, znáš mě ze dvě, co? Šahám se na tebe. Jo, je, musím dělat takhle. Kámen, nůžky, papír!
Ty jsi hra, nějaká. Cože? Ty držovou! Jsi hra nějaká. Pozdravuje ti máma. Máma. Ty máš mámu. Ne, ty máš mámu. Já mám mámu a mě pozdravuje máma. To se stává, když máš mámu a jsi syn, že máma pozdravuje. Škoda, že máma nebyla výčina. To je mi to. To byste byli bojka. Já jsem jenom tvůj. Já tě mám rád? Myslím, že ne. Teď už jo, teď už nic. A byl jsi ve mně? No jo. A oni by tě vydali? Ne. Nechali mě ve mně? Tebe mě. Co my jsme projeli světově? Vždycky tě udržím, nebo tě někde pustím? Já se držím. Já jsem se držel, co to šlo. Já taky. Já jsem myslel, že se podívám třeba, když jsi mě vzal na Bohemku, takže ujuknu, jak to tam vypadá. Jo, ty ne, prostě nepustil jsi mě ven. Já se podíval do Německa. A ty bych se podíval kam? Já držím pes, ale jenom jakoby. Držel bych pes, to by bylo. A my jsme si už jeli. Dobrá, ale... No a co vy se usedeš, že takhle nočí tě pořád? Co tak močíte, sousede? No ty ne! Vy jste za závislost nějaká, který se budu zbavit, ale nemusím. To je na mě. Já mám závislost, který se můžu zbavit, ale nemusím. Gratuluju. Ty to na auto. No ty no. Dneska má asi men za vykázky, koukám tady. Ježišmarja, kolik jich je? Ty jsi nějaký doktor, že k tobě musí, tady s tebou mluvím a neodpovídáš. Cože? Ty jsi nějaký doktor, že k tobě musí vystupovat jednotlivě. Doktor takhle jde, ale jednotlivě. Ty jsi přepáška nějaká, že se musí k tobě vystupovat jednotlivě. Překážka to byla, ale pak najednou už to překážka tolik nebyla, se ukázalo. No. No. To je celý. No právě, že to celý pak už nebylo. Bylo to rozbuzen. No, tak jako jo. Dobře, vás pane, hej ty. Hej, mě pozdravila no. Matka, ty ne. Já jsem myslel, že se podívám ven třeba, já nevím, třeba jako v nějakém hotelu pěkném, nebo třeba u někoho na... Ne, u Adžiku prostě. U Adžiku. Počkej, já jsem jako někdy onanoval u Hadžiku. Co jsi dělal u Hadžiku? Onanoval. Je tak já už nevím. Tak to opravdu to už to nevím, to ne, nevím. Ježišmarja, už se tudy, ty plátky. Ještě s touhletou partou, ty plátky. Jsi stejně velký jako oni? To jsem teda kurva větší. Jsi větší než 5 koruna. To ne, to ne. Ale na náušnici dobrý. Jdeme se nadělat náušnice. Slyšel jsem to od kámoš. Aha, já tě mám v sobě. Už ne právě. Ne. Jsi mě vzal kačipu. Vydám tě, když jsem zrušenej. Já si myslím, že ty jsi mě ani pořádně nic si mě neprodl, že jsi byl tak šťastný, že už jsem ve světě. A ty vlad. No teď budu s tvojí matkou, bude.
Že se to snad vás někde byl? Ty vole, já vás mám v sobě, už vás nemám, nejse z vás dělat naučíte, teď je budem vaše matky, teď je mám, teď je kurva budeš u ní matky. Chceš ty náš přinositel, ne? Ne, no tak jako, jestli mě matka sežene, tak jo, ale nebude to mít takový efekt, jako. Chceš, že vás to čistám? To já vždycky odcházím. Jasně, tak ty jsi nějaká nemoc v moči. Ne, to jako jenom cestu, ne. Já tě můžu vyčůrat. Ty vole, jsi si řekl 5 koruna, tak to mě kurva bude volat. Já jsem ti řekl, že jsem menší. Ale myslím, že i tak to bude zážitkem. Určitě. Přikrýval asi čeli pomalu. Já jsem chcel oheň někdy. Jako to vypadalo. Co běhal vás? Ne, tak jako, co jsem tak jako slyšel po cestě, tak... Už to pálilo! Pálilo to! V roce 1740. Hořel celý písek. To pálilo. Ale to bylo hovno. Proč tě má tvoje matka? Proč tě má moje matka? Protože to chtěla tam ta paní. A to má tam ta paní a proč moje matka? Já tě můžu vyčůrat. Když tě vyčůrám, jak se říká, ale vím, že toho nepostaví. No písek se všechno. Bych chcel nejde. To jsou oni. Bočový kanály! Legionový kanály! Dádu, já bych tu. Jo, já budu asi taky. Ty vole, ty půjdeš tady do prdele, nebo já mluv, nebo ale poslouchej. Zase? No jo, počkej, vy jste něco do zadku. No já jsem měl chvíli pocit, že těm zastupitelům jsem u prdele. Ty jsi něco tady z písku? No, teď už jsi, jo. Byl jsem z Hamburku chvíli. Vzala tě povodej! No. Jsi nějaká socha? Taky tam byla, no. Jseš mos? Jaký? Přes vodu. Paráda. Parádní mos přes vodu. A kde tak asi stojím, chytrlý? Na vodě se nedá stát. Musíš stát na břehu. Takže jsem slavnej, starej, budějovický most. Co děláš v písku? Písový most. Písečný. Most obyvatel písku. Most písku. No. Písku, písečný most. Uzavřil bo. Tak já mám pocit, že Písecký most už bude. Písecký most! Jsme si zbyli skoro, nejdeš. No jo. Takže dáme to, to je dáme ten mluvka, to je půl moment, vlastně si promluv, vole. Je mu taky odpovíte na otázky? Jasně, jste. Tebe se zeptám, tam se dáme toho nebyla. Já se ptá já, odpovíš mu na otázky, co? Ptáme se mě? Nikdo jde tady není, vole. Písecký most, vole, ušel pryč, vole. On Medvinovej kámen, vole, jsem vypsal. Arabce, on se tady jenom ty. A on, vole, tady ten, vole, Arab divnej, vole. A spod? No, taky půjdu pryč. Tak, ty pryč, ale budeš neuhodnutý, lidi to strašně líto. Pro nás tuhle.
No, to já vždycky jako pro ségra na tom jako vždycky líp, jako to si nechali, jo, protože ne, protože tlustá, jo. Máš tlustou ségru, no, já prostě jako každá směra, já třeba nevidím, jo, ale slepá seš ségra, její pustí, máš tlustý ségry, ty seš její slepá ségra, no, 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 ale já vlastně připadám tak jako zbytečně, jako no. To mi pobyt, já si to myslím taky. Takže jako když půjdu pryč, tak vlastně, co nic nestane. To je stále. Přesně tak, ale musím tě uhodnout. To znamená, ty vole, ty co se? Jseš si karta. No, tlustou synku jenom. Máš tlustou ségru? No. A ty jseš hubená ségra slepá. No. Máš tlustou ségru. A jseš hubená slepá ségra. Neviděl jsem, že Helena Pavlovská má slepou ségru. Vole, počkej, co je tlustý a co je vedle slepý tenký? Slepá ulička. Slepá ulička nejsi. Hrála si, a pozor, hrála si někdy v telenovele. Ano. Esmeraldě. Ale jenom do toho dílu, než ji Esmeraldu operovali, ano, onemocněla operaci. Ty máš už tom ségru, vole. Pak jsem, už jsem hrál, protože já už jsem byl hryš. Esmeralda tě vyčůrala. Ne. Žila jsi se Esmeraldou? No, no. Jsi lesba? No já jsem tak jako dobře, ne. Ne, já jsem dostala zánět a musela jsem prostě pryč z toho seriálu, no. Taková promiskuitní slepá holka, která má neustále záněty, ale takový že vyjazuje seriálu. No. Na ta Esmeralda, jako já jsem dělal na tom jako s Esmeraldou, jako jsme dělali jako spolu na té roli, jo. Já jsem jim pomáhala. Segra jim taky pomáhala, jo. No. Bílá hůl! Ne, já jsem slepá, ale hůl nepotřebuji. Slepá patrona? Seš ten následek toho, že někdo nevidí? Seš slepota? Jsem slepá, no. Slepá, vole! Vím, že jsi slepá a máš už tou ségru, vole! Seš... To by někdo pomoct, tak bych jim Tak už ne, ještě takový šnek vlastně, no, ale jen takový jako louchcapek v podstatě. Ospalek! No, jen takový jako, ještě takový jako už holub. Slepý se